Národí jsou jasná prohra, hej. Put all out. Dej ju dál. Držu. Ano, už asi to. You can put all here. Všechny, dáme. Because we will clean. Jsem vyhrál. Možná nevyhrál, že? Hej, to je podvod. Je to vin! Podvod. Je to vin! Je to výhra! Je to výhra prostě. Jakože nemůžeš nic, prostě. Takže jo. Prostě vyhrál, no. Jakože klidně mi kusní teďka, ale prostě jsem vyhrál. A tu, hej, to má fakt ostré zuby. A jak víš, že to jsou ti jeho? Říkal on. Jo? A jedno, Jo, budu mít díru tu. tam, no. Ty vole. Winner, chicken dinner. Hej, a zkus ty zuby, jo, to kdyby tě zkuslo. Jak se má? Co jsem chytil? Já. Takovou rybu. Fixit. Pak ať to nezebere, vole, ten, vole. Pojďte to na brážák zpátky. Ne, máme to všechny vyskládat, říkal. Jo? Máme chučí,